Policejní zásahová jednotka v pohotovosti, speciální záchytná stanice, uzávěry Václavského náměstí a ulic, krizový štáb a další opatření. To jsou jen některé novinky, které pro závěrečné hodiny tohoto roku chystají radnice první městské části a pražský magistrát. Televize Nova nebude pořádat už téměř pravidelnou její akci na Václavském náměstí, takže jsme vyvolali řadu jednání samozřejmě s tím integrovaným záchranným systémem. Výrazně se posílily hlídky nebo budou posíleny hlídky policie. Velmi bedlivě jsme se snažili také vyřešit situaci na Karlově mostě, který, jak víte, tak je v opravě. Takže tam je takový ten tubus toho lešení, ten bude uzavřen před 12. hodinou. Mimo jiné je také nutné počítat s poměrně vysokým počtem opilých a agresivních jedinců i osob odpalujících v horní části Václavského náměstí často neschválené pyrotechnické prostředky. Pracovníci živnostenského odboru požádali stánkaře, aby maximálně omezili prodej nápojů ve skleněných obalech a nahradili pro tuto noc jednak plechovkami, jednak obaly plastovými. Obáváme se, že skleněné obaly se mohou stát jednoduše zbraní, která někoho může zranit nebo může spáchat škody na majetku třetích osob. Silvestrovské oslavy ovlivní i dopravní opatření. Václavské náměstí bude pro automobily uzavřeno od 16. hodiny 31. prosince do 5. hodiny 1. ledna.